Vidět s Cilitem Bank celou domácnost je tak snadné, jako napočítat do tří. Dříve jsem používala spoustu čistících prostředků, drhla, škrábala, ale byla to jen ztráta času. Pak jsem vyzkoušela Cilit Bank a výsledek? Prostě fantastický. Oranžový bank odstraní usazeniny i vodní kámen. Zelený bank odstraní připáleniny a mastnotu. Žlutý bank vyčistí toaletu. Na úklid celé domácnosti potřebuji jen Cilit Bank. Cilit Bank pro celou domácnost. Bank a špína je pryč.